Vážení přátelé, známí, rádi vás tady vítáme na dnešním vystoupení v Řesoviánku ku příležitosti druhého výročí od jeho založení a rádi bychom vám ukázali, co jsme se za ten celý druhý rok naučili. Doufám, že nám pomůžete, zaspíváte si s námi a děti povzbudíte potleskem.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
utíkejte za maminkama. Co? Ještě nevyslíte. Počkej.